Já vás vítám u novýho videa a dneska tady je se mnou Matěj. A gej! Já vás vítám u nového videa a dneska můžu říct, že tady pro vás mám speciální, nebo že tady pro vás máme speciální challenge. Wow! Two thousand years later. Tak my jsme se přesunuli k závěru videa. Doufáme, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak dejte palec nahoru. Okay.